nejdříve se věnujme juniorům. Dámy a pánové, druhé místo za čas minuta 28:01 nebo 1/7 patří jezdcům Elišce Roučové a Adamovi Pinterovi. Samozřejmě finanční prémie odpovídající druhému místu a věcné ceny. Věcné ceny a potřesení rukou je jaksi k tomu v ceně. Tuto prožluklou a zajímavou disciplínu vyhrál dvojčlenný tým Sára Křesinová a Tereza Gondášová. Čas 48:21. Výborně, gratulujeme. Věcná cena od firmy Fitmin a ananas od pana Mirka Stesky, to je zelenina proslulá v Radotíně, která dočasně v současnosti sídlí v přízemí takzvaného hoteláku u nádraží. Pan Steska, který dodává ovoce ze všech 4 kontinentů podle potřeby svých zákazníků.